Milan Havel vstřelil úvodní gól tohoto utkání. Milane, důležité tři body vezete nakonec ze Slovácka. Strašně důležitý body. Věděli jsme, o co hrajeme, že můžeme Slovácku trošku utéct. Chtěli jsme strašně moc, povedlo se, takže sice to bylo hektický, ale jsme za to šťastní. Dalo by se říct, že při vás trošku stálo i štěstí, soupeři neuznali dva góly. Je to tak. Dneska určitě si na to nemůžeme stěžovat. Já to neviděl, je tady video, takže asi správně posouzeno a jinak trošku štěstí jsme měli, no, ale to k tomu patří. Byli jsme dobře připraveni, takže bereme tři body. Jaké byly pokyny pro závěr utkání, protože bylo jasné, že Slovácko do toho půjde? Tak my jsme to trošku stáhli na tři stopery. Viděli jsme, že tam budou už chodit další balony, dali tam vlastně dva čerství útočníky vysoký, takže věděli jsme, že to potřebovali jsme zesílit střed pole a se štěstím, jak jsem říkal, povedlo se. Nedali jste v těch posledních minutách na modlení? Ne, já jsem věřil, že to tady uhrajem. Měl jsem z toho celý den dobrý pocit a jsem za to šťastný.